Dammi tanto due minuti. Dopo, dopo, dopo. Pracuj si, na tu sedi, pracuj. Tak. Stop! Dáme tu zadní zastavu. Box! Ale chlapu, chlapu, poda. Dělej poslední kolo, nedříme. Adame, Adame. Jemu, jemu, podně si těpí, podně. Znovu vrátí, tak. Stop! Set. Box! Ze zadní nohy pěkně. Víte, víte, konec. Box! Box! Jedeme, Adame, zároveň!